klípek toho nejlepšího, co jste na Nova Action mohli na Dakaru zažít. Loni jsme vám poprvé v historii naší televize přinesli ten nejnáročnější závod planety. A rozhodně ani letos. Ty auta se koupaly i zevnitř, říkalo z podlahy, prostě gejzíry vody. Na tom nehodláme nic měnit. Česká je prostě z říše snů. Protože jako naši diváci si zasloužíte jenom to nejlepší. Dakar on Nova Action. A s těmi nejlepšími. Za dva měsíce budu zpátky v sedle. Doufám, že jste se bavili jako my všichni tady. Dakar 2024. Od 5. ledna exkluzivně na Nova Action.